Yeah.
můžeme plynule přejít k vyhlášení půlnoční kontroly. Já bych poprosil asistentku Ursulovici, aby se za mnou přišla. Černá jedna. A nebo je to růžová? Kontrolujeme, jestli sedí, jubovně sedí, takže nám je se nerozuje. Další, jestli máme, jestli to tak, tak můžeme vylosovat. Další, nesmíháme se to, můžeme to rovnou vylosovat. Další, hlavce na číslo 17. Tak, jubovně, můžeme číslo 7. Opravdu se to zřejmě, ale já všechno dotkuju, je to pro mě to nevím. Sedí na nám se, že je nás vlastně výborně a můžeme vlastně další cenu, co bude. Gratuluju, já vám to říkám. Sedí a můžeme vlastně další cenu opět, která má těch cenu, můžeme vlastně další. Pořádný poslední krát, když se tak můžeme vlosovat dál, bude to první desítky. Je to tak, sedí to. Zapaďko žilky! Je to bílá 112. Bílá 112. A je to bílá 44. Bílá Dvoje na losu, další postupová listu. Souhlasí to, může tedy losovat a losuje nám. Je to tak, souhlasí nám to. Takže jediný nás se opakovali. No určitě, dva lidi, jestli nám líste. Takže tím máme rozhodné všechny ceny, už asi nemáme, určitě netrhejte lístky. A vylosujeme na posledně. Předáváme do okrasu úplně na poslední cenu. Je to tak, zjistě dnešní večera, já uvolním pódium pro kapelu Paul Jones, aby se starala o vaši zábavu. Mějte se hezky.